byl určený primárně jako katalog fotografií a převodní kravu. A tady po stranách jsou jednotlivé panely, které tam jsou jednotlivé funkce toho programu. Tadyhle je knihovna, a to jsou moduly, jo, už. Knihovna, vyvolání, prezentace, tisk a web. Tadyhle pak, jak jsme zvyklí, nahoře nějaká nabídka. To je hierarchie těch složek v tom zdroji. Nevím, proč je takhle udělaný. Když budete samozřejmě importovat z foťáku, tak se vám tady objeví ikona toho foťáku, název foťáku, a tam žádné složky jakoby nejsou. Jo. Já tady budu importovat jenom něco, takže si vyberu vlastně tady motorku, páru a ještě tady je školení. Jo. Tyhle fotky. Tady na druhé straně zase máme další věci. Tady je ovládání souborů. Tady je důležitý neimportovat možné duplikáty, protože kdyby to nebylo zaškrtlý, tak se vám třeba z foťáku naimportují fotky, které jste už importovali předtím, a vlastně byste tam měli duplicitní soubory. Takový šoupátko tam máte, který vlastně určuje velikost toho náhledu. A nebo můžeme pracovat s jednotlivými fotkama. Posouvat tadyhle dole. Jo. Buď to náhledy takovýhle, a tak vidíte, že prostě, abyste věděli, kde jste, samozřejmě můžu si takhle s tím hejbat, nebo tady hejbat, to je jedno. A potom umí ještě jednu věc. Tadyhle nahoře máte takový různý tlačítka, je tam přizpůsobit, a to přizpůsobí velikost fotky, abychom ji viděli celou v tomhle rámečku. Tady je, nevím, jestli to tam máte, když si tady kliknete, tak si najdete jednak jedný. Orientoval, protože vím, že když třeba fotím s objektivem 105 mm 80 vteřiny, tak to nemusí být úplně ostrý, jo? Ale tady vím, že jsem použil blesk a vím, že ta fotka prostě ostrá je, protože tady, jo, jinak to by šlo asi netka do koše. A že jsem fotil na ISO 100, takže to je prostě nejvyšší kvalita, že tam nebude žádný šum. To jsou takový základní údaje pro rychlou orientaci. Ten histogram samozřejmě, to si ještě vysvětlíme v tom vyvolání. Pak tady je rychlé dovolání, to já skoro nepoužívám, protože vyvolávám pomalu. Nebo začneme tady v tom zobrazení, to bude lepší. Tady teďka to máme zaškrtnutý, zobrazují se nám miniatury, můžeme s těmi miniaturami pracovat takovým způsobem, že je zvětšíme, zmenšíme, jak je výborný. Teďka tadyhle máme vybranou nějakou fotku jednou, máme taky výberu, teď se nám to překvapilo vlastně do toho velkého zobrazení, takže máme jednu fotku, samozřejmě můžeme si tam dát to straní panely, nemusíme. Teďka jednou kliknu a vidíme, že se nám zvětší na 100%, protože jsme si to tam nastavili. Zkontrolujeme, jestli je třeba ostrá, jestli jsou holuby v nose. Jsou tam, výborný. Zobrazí se mi ta fotka takhle, zmáčknu jednou L a dvakrát L a mám vlastně čistou fotku a já si můžu šipkama v tom jezdit. Ale nevýhoda tohohle zobrazení je, že se ty fotky vykreslují jakoby pomalejc. Přeskočíme do vyvolání. Máme? Další přednastavení. Já si to tady odkliknu ten navigátor, abych tady měl zase víc místa, vy nemusíte. Přednastavení vyvolání. Tady pan Adobe narval oranžový filtr, zelený filtr. No, jsou to softwarové filtry na černobílou fotku, to do ostření. Je to prostě tady vynětace nějaká. Takovýhle strašná spousta prostě věcí, co se s tou fotkou dá nebo nedá udělat. To si prostě doma vyzkoušíte. Je to tady a tady přednastavení. Samozřejmě tady si pohnete s těma různýma čudlíkama, kliknete sem a vytvoříte si svoje vlastní přednastavení. Standardy. Takže, abychom je ořízli a zachovali ten standard, třeba zrcadlovka má standard nebo prostě poměr stran 3:2 a já chci to zachovat, protože chci, aby moje fotky byly v tomhle v tom formátu, takže tady to mám zamčený na originál a nedovolí mě to dělat s tou fotkou nějaký jiný psí kusy. Nemůžu ji oříznout do čtverce prostě, jo? Furt to drží ten formát. Tak dá obnovy. Ale můžu to samozřejmě, když to chci hodně, tak teďka už si to můžu...
udělat si z toho prostě panoramatickou fotku na výšku, krásnou. Já jsem s tím tuhle bojovala, mě nešla z fotky na šířku dělat výřez na výšku, tady. No. Jde to, ale hnedka si ukážeme jak, ono to nikdy ani tak nejde. Jo, takže tady, když si to odklikneme, tak to, tadyhle jsou ještě třeba, že můžeme dát jednak jedný. Co pak to bude asi za tvar? Správně. Tady jsou různý, jak říká má standard, jsou to poměry stran, jo. A je to vždycky něco ku něčemu a není tam prostě, je to jenom poměr stran, 3:2 a není to ani centimetry, ani palce, nic. Prostě 3:2 a může to být 30 cm ku 20, stejně jako prostě centimetr ku, nebo 2 cm ku 6. Máte, ale nic prostě zásadního. Je to určený k tomu, pokud používáte zrcadlovku a měníte objektivy, tak se vám čas od času stane, třeba na modré obloze se vám obraz objeví takovýhle fleky. Není to nic jiného než špína, která ulupila na čipu. Když přiměníte objektivu, prostě, pokud jste prasata jako já, tak se dostane dovnitř prostě takovýhle bordel a i když se ty čipy dneska umějí otřást a ten největší bordel ze sebe dostanou, tak tam prostě zůstává. A zejména když pak fotíte při slonama vyššíma, hodně blízko, tak se vám to objeví na té fotce. Tohle je mšice, abyste viděli, že to je prostě jako hodně až extrémní zvětšení. Takhle tenhle ten nástroj, zmenšíme si ho podle libosti. Jo, buď to zmenšíme, že to je kolečko myši teďka, anebo tady velikost, to prostě každý, kdo se naučí. Máčkneme a je to hotový. Skoro nejsou vidět, ale přece jenom ten nástroj prostě na tom zabere. Tady přechodový filtr a můžeme tady hejbat si různě, stmavit, zesvětlit. Jo, je tady přednastavení, kontrast. Zesvětlit, takhle to naťaplu, vyobrazím si tu masku, vidím, že to asi tak odpovídá, teďka ještě, tady jsem to trošku přetáhl do toho zeleného, tak si zmáčknu Alt, to se mě udělá zmizík, tady to vyzmizím, protože to tam nechci, vždycky ten Alt umí něco u každého nástroje, jo? U většiny, třeba u řezu asi ne. Tak a dám si novou, protože chci tady ještě ty oči. Vidíte, jak jsou tmavý. Teďka tady uděláme novou a ta se bude jmenovat vylepšení duhovky. A to chci jenom ty duhovky. A tady je taková dobrá funkce, kterou si zaškrtnu, jestli tady najdu. Ještě teď si teda zvětšuje a zmenšuje. Pohybem myši. Kolečkem myši. Jo? Teďka tadyhle takhle obtáhnu a vidíte, že mě to zase zasahuje mimo. Takže upravím si barevnou teplotu, upravím si expozici, jo, světlý, tmavý. Tady si musím teďka zobrazit, že tady jsou nějaký lesky, ale to je kovový lesk, to nevadí, to je záměr, ale kdyby mě tam vadil, tak tady dám obnovení a maličko, vidíte, že tam se objeví kresba, jo, tady v těch lescích. Tímhle s tím obnovením si pomůžu. Když budete mít přeexponovaný nebe, tak tímhle s tím obnovením tam dostanete kresby, ale furt se bavíme o tom RAMu. V JPEGu to jde, ale vypadá to dost hůř. Jo? Takže obnovení, vyplnit světla. To je opačná situace. Tady teda samozřejmě na schvál černá, aby tam nic nebylo, ale můžu si to takhle prostě. Jo? A teďka vidíte, že tady jsem to ještě stmavoval ve Photoshopu, protože tam nebyla úplně černá. Takže to je ještě černější než černá. Jsem říkal, že každá fotka by měla obsahovat černou barvu, to znamená, ten histogram by měl začínat tady. A když se tak neděje, tak ji můžeme tímhle s tím dodat. A bude se dít i to, že ta fotka bude kontrastnější a budou sytější barvy. A podívejte se, že to možná i na tomhle monitoru malinko bude vidět. Jo? Že ty barvy prostě tak to je vidět. Ale tady to bude krásně. Jo? Že se to vybarví prostě do stejných barev. No, ale zase ta fotka bude hodně kontrastní. Exportu. Já si tady vyberu třeba... Dělám to takhle, jo. Tady prostě vyberu exportovat. A teďka tady určím složku. Můžu
buď to dá, že to chci naexportovat do stejné složky, jako jsou zdrojové fotky. Jo? A to se nám tam exportuje prostě v tom. Pak se to neptá, kam to má exportovat, automaticky to jde tam, akorát se to umístí do podsložky k tomu 10-15 les. Určitá složka, tady samozřejmě vyberete složku, kam to chcete, jo, a tak dále. To už se přečtete sami, že jo. Potom umístí do podsložky, to, jak se to hodí, to využívá, to je asi jasný, to si myslím, že pochopíte. Přidat do tohohle katalogu. Aby se to potom, když to budete dál když s tím budete dál pracovat, tak abyste to nemuseli importovat, tak se to prostě automaticky při tom exportu i na importu, jo? Používá někdy. Když to exportujete do složky a tam už jsou fotky stejné, jednou vyexportované, tak se prostě ten počítač neví, co dál, tak se buď to zeptá, jak pokračovat, jestli se mají přepsat, nebo jestli se mají udělat jedineční názvy, samozřejmě podle toho, jak dáte, jak se má komprimovat. Barevný prostor. Pokud nevíte, co znamená Adobe RGB a pro foto RGB, dávajte sRGB. Pokud dáte Adobe RGB, dostanete se do nějakých problémů. Protože některé softwary to budou zobrazovat tu fotku korektně a některé softwary nekorektně. Když budete mít fotku, když si ji zobrazíte ve složce, tak bude dobře, a když si ji pak zobrazíte v Photoshopu nebo v Lightroomu, tak bude prostě vypadat blbě, vyblitě a tak dále. Takže prostě sRGB nastavit i ve foťáku, i v počítači.